Téma ekologie a správného nakládání s odpadem je v posledních letech více než aktuální a je také předmětem dnešní reportáže. Jejím cílem je podrobnější seznámení především dubňanské veřejnosti se systémem nakládání nejen s komunálním, ale také se všemi ostatními druhy odpadů. Smluvním partnerem města Dubňany je společnost Ekor, která byla založena v roce 1994 a je 100% vlastněna městy a obcemi regionu Kyjovska. V následujících minutách vám představíme moderní centrum zpracování odpadu, které Ekor vybudoval v obci Těmice. V tomto areálu, vlastně, který se nazývá Centrum zpracování odpadu, máme vlastně 4 takové provozy nebo zařízení podle zákona o odpadech. Tak je to převážně, teda především skládka, přímo těleso skládky, které se nachází za mnou. Dále je potom tady ta dotřiďovací linka na plasty a papír. Máme tady kompostárnu a máme tady linku na, nebo spíš prostor na uložení stavebního odpadu a recyklaci. Rozhovor jsme začali důležitou otázkou, zda je vlastně důležité odpad třídit. Samozřejmě i důležité třídění odpadu, protože je omezení skládkování a výrazně se tlačí na to omezení skládkování, a což teda už teďka i od 1.1. splatnosti novely zákona je znevýhodňováno skládkování zvýšením zákonných poplatků, které se odvádí z každé tuny uložení na skládce. Tudíž je nutné třídit odpad z hlediska co největší snahy využití odpadu na materiálové využití, to znamená do další výroby. Jak zdůrazňuje František Svoboda, je důležité třídit na kvalitu, nikoli kvantitu. To znamená efektivně, aby občané využívali buď sběrných míst, nebo když mají pytlový systém, nebo systém door-to-door, který se využívá v některých obcích a městech naší svozové oblasti, a v Dubňanech určitě ano, mají pytlový systém plastů, tak je potřeba do toho dávat jenom ty odpady, které do toho skutečně patří. To znamená optimálně ty, co jsou materiálově opět využitelné a bez cizích příměsí, to znamená bez kovů, bez papíru, když to není nádoba na papír, tak samozřejmě bez kovů, bez těchto ostatních dřeva a dalších cizích příměsí a ostatního odpadu. Samozřejmě dávat tam i odpady nebo obaly od nebezpečných látek je zakázáno. Takže je potřeba využívat ty nádoby pouze na ty odpady, které jsou k tomu určené. Existují zcela zjevné materiály, které do plastů nepatří. Pak jsou ovšem i takové, u kterých to není tak očividné. Do plastů nepatří novodůr, nepatří tam PVC, to znamená veškerá linolea, guma, poplastované jiné cizí materiály, nepatří tam znečištěné plasty, které jsou potřísněny nějakými jinými látkami. Samozřejmě, jak už jsem zmínil, žádné obaly od nebezpečných látek, případně z jejich zbytky. Nepatří tam také novodůr a třeba nafukovací hračky dětské, které se materiálově nedají využít. Ve zdejším areálu najdeme dotřiďovací linku na plasty a papír, kam se sváží obě komodity. Mezi plasty samozřejmě my nezařazujeme, ale sbíráme to i z plasty, jak polystyren, tak tetrapaky, to znamená ty nápojové kartony a podobně, nezbíráme je zvlášť, protože to přechází přes ruce našich pracovníků a oni to vytřiďují přímo z toho celkového plastu. Abych popsal ten systém toho nakládání s tím odpadem, takže auta přivezou buď ze sběrných dvorů nebo z hnízd, které mají obce, případně z toho pytlového systému nebo door-to-door systému. Odpad přímo sem na dotřiďovací linku, kde se vysype na zem. Odtud samozřejmě pracovník přihrnuje tento odpad do vynášecího hřeblového dopravníku, který to vynáší na přebírací pás do přebírací kabiny, a kde už to jednotliví pracovníci rukama dotřiďují a vlastně vhazují do jednotlivých otvorů vozových pro jednotlivé komodity, které jsou materiálově využitelné. Těch máme, přebíráme tady veškeré druhy petek, čiré barevné folie, tvrdý plast, směsný plast, nápojové kartony a polystyren, jak jsem říkal. Toto jsou všechno využitelné materiály. Na přebíracím pásu plasty třídí zdejší pracovníci ručně a vhazují je do jednotlivých otvorů. Zde přebíráme veškerý plastový odpad na jednotlivé komodity, které jsou dále materiálově využitelné, a na ten materiálově nevyužitelný zbytek plus cizí příměsi, které sem vůbec nepatří. Je teda potřeba dávat pozor na to, co lidé dávají do těch jednotlivých nádob na primární separaci, teda konkrétně na plasty, kde se nám vyskytuje nejvíc cizí příměsí. Takže nezřídka se tady pohybují i odpady gastro,
odpady zoologické, odpady veterinářské, to tam vůbec nepatří, a všechny ostatní cizí příměsi. Papír se dotřiďuje na dvě komodity. Je to směsný papír a karton. Ten karton se balíkuje zvlášť a posílá se k jinému využití než ten směsný papír. Do směsného papíru potom patří noviny, časopisy a ostatní obalový papír. Ten dotřiďujeme ten na zemi, tady problémy u něho se nevyskytují nebo vyskytují málo, mimo cizí příměsí. Tady, co sem nepatří, tak je převážně masný papír, povoskovaný papír a nějakým způsobem znečištění. Podstatné je také vědět, kde najít ty správné informace o tom, co do jednotlivých nádob na tříděný odpad vlastně patří. Kde je tedy sehnat? Toto se dá najít třeba na stránkách Ekokomu. Důležité je využívat i vlastně vizuálně nachystané ty jednotlivé nádoby, kde jsou polepeny příklady, které do té nádoby patří, případně co tam nepatří. Jak už v naší reportáži zaznělo, důležité je třídit především kvalitně. A to proto, aby se snížilo množství materiálově nevyužitelného zbytku. U nás v našem zařízení je v současné době 42% materiálově nevyužitelného zbytku, čemuž vlastně dochází z důvodu toho tlaku na maximální třídění a občané ze snahy co nejlépe třídit co nejvíce. Je potřeba teda efektivně třídit, a to znamená snažit se dávat do odpadu nebo do nádob, které jsou na plastový odpad, převážně materiály a odpady, které tam patří a jsou materiálově využitelné. Jedná se převážně o petky, plastové láhve, obaly od různých pracích prostředků, folie, čiré barevné, různé materiály, dětské hračky, kromě nafukovacích gumových hraček, a polyetylenové folie a různé materiály. Co tam vůbec nepatří, tak je novodůr, nepatří tam PVC, nepatří tam různá linolea, nepatří tam plasty z automobilového průmyslu, veškeré znečištěné plasty a obalové materiály nebo obaly od nebezpečných látek. Na to je potřeba dávat si velký pozor, protože v každém případě nám podobné odpady nebo balíky surovin, které už posíláme, pryč vrací zpátky. A kam tedy putuje zpracovaný odpad? Veškerý materiálově využitelný odpad, který třídíme vlastně na jednotlivé druhy, na jednotlivé komodity, je postupován dalším zpracovatelům buď přímo už do výroby, anebo ho zpracovávají dál pro další výrobu. Ten materiálově nevyužitelný zbytek, těch 42%, které tady máme na výstupu, tak je problém udat, protože spalovna o to zájem nemá, je to moc výhřevné, dělá jim to problémy v kotlech a na tuhá alternativní paliva o to není zájem, protože mají přísná kritéria na vstupu pro palivo. Je s tím teda problém, do budoucna slibuje Ministerstvo životního prostředí, že zajistí nějaké další koncovky. Kromě dotřiďovací linky se v centru nachází skládka a prostor pro uložení stavebního odpadu a recyklaci a také kompostárna. Ta byla naší poslední zastávkou. Je to zařízení na mechanicko-biologickou úpravu biologicky rozložitelných odpadů. Končí zde vlastně veškerý biologicky rozložitelný odpad rostlinného původu, který se právě mechanicko-biologickým rozkladem přeměňuje na kompost, což je vlastně certifikované hnojivo organické. Právě ten centrum zpracování odpadu nabízí také k prodeji. Hnojivo se používá na zemědělské pozemky. V tomto zařízení se zpracovává biologicky rozložitelný odpad. Je to veškerý rostlinný odpad, který se nachází z domácností i ze sběrných dvorů. Svážíme to s vozovými auty z domácností z hnědých popelnic, případně ze sběrných dvorů, případně z zahrádkářských kolonií, z hřišť a údržby městské zeleně. Výstupem z tohoto zařízení vlastně je organické certifikované hnojivo Compecor. Je to hnojivo, které se dá použít na zemědělské lesnické pozemky. Zpracovává se tady pouze biologicky rozložitelný odpad rostlinného původu, to zamezení zápachu a zamezení hygienizace nějakých jiných zbytků.